V minulém videu jsme si prozradili 7 párů, které se k sobě rozhodně nehodí. Pokud si toto video neviděl, odkaz na něj ti nechávám dole videu v popisku, nebo ti tady na něj vyjede odkaz. V dnešním videu se ale prozradíme páry, které se k sobě naopak hodí. To je přesně naším dnešním tématem, pevně věřím, že ty se na dnešním seznamu se svým partnerem nebo se svojí partnerkou najdeš. Budu taky rád, když toto video podpoříš lajkem, klikneš na odběr, klikneš na zvoneček, aby ti neuniklo žádný další video. Budu taky moc rád, když se dolů do komentářů podělíš o to, jaký ty máš dneska den. My už se nezdržujeme, užij si dnešní video, jdeme na to. Jako první pár zde mám komunikativní. Pokud se schází oba lidé, kteří umějí komunikovat, tak v tenhle okamžik myslím si, že je logické, že v ten moment jejich vztah bude harmonický, bude dlouhodobý a pevný. Proč? Protože komunikace je ve vztahu jedna z těch nejdůležitějších věcí a proto pokud ve vztahu dokážete komunikovat, dokážete řešit jakékoliv problémy. My se tady nebavíme o tom, že tyto páry, o kterých my dneska budeme mluvit, nebudou mít jediný problém ve vztahu. Ne, my tady mluvíme o tom, že oni dokážou ty problémy řešit. Že to jsou přesně ty páry, které naopak jsou v těch vztazích co nejdéle, protože právě ty problémy umějí řešit. Páry, které nemají jedinou chybu ve vztahu, se dovolím říct, možná jistým způsobem by mohly patřit k nezdravým, protože přece už jenom ta pevnost toho vztahu se buduje postupně právě na základě nějakých neschod a tak dále a tak dále. Zkrátka, jakmile se setkávají lidé, kteří umějí komunikovat, v ten moment jejich vztah bude harmonický a úžasný. Jako druhý pár zde mám, když se setkávají dvě osoby, které jsou něžné duše. Tenhle ten okamžik jejich pár bude vždycky, nebo jejich vztah bude vždycky harmonický a bude vždycky o tom, že jeden druhému nebudou chtít ublížit. Tyto páry jsou velice často ti, kteří se projevují a prezentují svojí věrností, svým pozitivním naladěním a tím, že jeden od druhého velice rádi pečují. Jako třetí pár zde mám, když se setká submisivní osoba a dominantní osoba. V tento okamžik mluvíme konečně o páru, i přestože já nejsem velký zastáncem teorie, že protiklady se přitahují, nicméně, proč jsem řekl divně, tak to přitahují. Zkrátka jednoduše, v momentě, kdy ale mluvíme o submisivním a dominantním člověkovi, v ten okamžik ano, tady se skutečně protiklady doplňují, protože jeden druhému dávají to, co ten druhý vlastně potřebuje. Ale nemluvíme tady o tom, že vyloženě každého submisivního člověka bude vždycky přitahovat ten dominantní nebo cokoliv podobného. Ne, my tady mluvíme o tom, že vztah mezi submisivním a dominantním člověkem bude vždycky fungovat, protože jeden druhého doplní, protože jeden druhému dávají to, co oni vlastně potřebují. Jako další pár zde mám pozitivní a malinko negativní. Dávejte si pozor, ale říkám malinko negativní, protože jakmile člověk bude až moc negativní, pokud bude 100% sestaven jenom z toho, že je negativní, samozřejmě i pro pozitivního člověka je to potom náročné, protože on cítí, jako kdyby ho ten druhý táhnul dolů. Nicméně, pokud jste typ člověka, který není vždycky pozitivní a dokáže si, jak já říkám, zamenovat, tenhle ten okamžik se budete krásně doplňovat s tím člověkem, který je pozitivní, který dokáže vlastně na věci koukat s nadhledem, s odstupem, který dokáže vám vždycky připomenout, že věci se nemají tak špatně, jak vy si myslíte. A vy na druhou stranu, pokud budete ti, kteří, nebo ten druhý, pokud bude ten, který je otevřený té vaší energie, tak v tenhle ten okamžik vy budete jeden druhého vždycky jistým způsobem vytahovat z sra, jdeme dalším bodu. No a jako další pár zde mám dobrý posluchač a člověk, který je neskutečným způsobem ukecaný. Ano, jakmile jeden z nich dokáže poslouchat a ten druhý se bude chtít vždycky vypovídat, i v tenhle okamžik to bude samozřejmě fungovat. Nicméně u tohoto páru se může stát, že se setkáme s problémem, kdy ten, co je posluchač, nebude mít prostor někdy říct, že mu něco vadí. Proto tady ten pár je takový 50 na 50, nechám to spíše otevřené a budu rád, když vy se podělíte o svůj názor na tento pár nebo i na ostatní páry dolů do komentářů. Popřípadě, když tam doplníte i nějaký pár sami za sebe. Tohle je ode mě všechno v rychlosti, rychle video, abych vás dneska nezdržoval. Pevně věřím, že se užíváte krásného, pozitivního dne. Pokud ano, dejte tomuto videu like, pokud ne, dejte tomuto videu like. Možná se vám zdá, že máte dát v libovolném případě like, tak to je. Budu taky rád, když se podělíte o svůj názor dolů do komentářů. Budu rád, když zanecháte svůj odběr a kliknete na zvoneček, popřípadě, když se podíváte ještě na moje další videa na mém kanále. Já se těším na vás zase v příštím videu. Zatím ahoj.